Strana 44, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Při bouřce napršelo na naší zahrádku 50 litrů vody srážek. U babičky napršelo na zahrádku také 50 litrů vody. Tady vidím náčrty plánky dvou zahrádek. Tady u té stojí babička, tak to bude asi babičina, tato malá zahrádka. A tady ta větší, ta bude asi ta naše. Tak Ačko, kde byly srážky vydatnější? U nás nebo u babičky? Jak to mám teda udělat? Aha, počkat, teď mi něco napadá. 50 litrů u nás, 50 litrů u babičky. Jenže, když na těch stejných 50 litrů napadne na větší zahrádku, tak tam muselo pršet daleko méně, než když stejných 50 litrů napršelo na menší zahrádku. Já si myslím, že babička. U babičky pršelo více, protože je ta její zahrádka menší a napadlo tam stejně vody. Srážek, tak je to tak. Srážky byly vydatnější u babičky, jasně. Tak, jdeme dál. Jdeme dál na Bčko. Ačko, hotovo, Bčko, kolik litrů vody napršelo průměrně na jeden metr čtverečný na naší zahrádce? Průměrně, metr čtverečný, tak to asi, když tady jsou metry čtverečné, tak musím nejdřív asi vypočítat obsah, tu plochu. Tak, jak to mám vypočítat? No, nejdřív si zapíši ty délky, takže strana A rovná se 10, metrů, strana B rovná se 5 metrů, tak se počítá obsah obdélníku. Vynásobíme sousední strany, takže A krát B, to znamená 10 metrů krát 5 metrů, 10 krát 5 rovná se 50, ale pozor, metrů čtverečných. Takže celá ta plocha naší zahrádky je 50 metrů čtverečných a víme, že nám na ní spadlo 50 litrů vody, takže já když těch 50 litrů vody rozdělím na těch 50 metrů čtverečných, 50 děleno 50 je rovná se 1, takže na 1 metr čtverečný naší zahrádky spadnul 1 litr průměrně. Ano, naši průměrně jeden litr na jeden metr čtvereční. Paráda. Tak víte co? Na chvíli přerušte video a zkuste uh, vypočítat, jak to bylo u babičky. Poctivě spočítáno, bez vám. Tak jdeme na to, co jste udělali nejdříve. Mhm. Takže vypočítali jste, zjistili jste uh, rozměry babičiny zahrádky, takže A rovná se 5 metrů, 5 metrů a B rovná se 2 metry. A teďka jste počítali obsah, takže 5 metrů krát 2 metry rovná se 10 metrů, ale čtverečných. No, a teďka těch 50 litrů. No, jste rozdělili na těch 10 metrů čtverečných, rovná se 5. Takže tady spadlo 5 litrů na metr čtverečný. Tak to už teda asi byl pořádný dešť. Ano, průměrně 5 litrů vody na 1 metr čtverečný. Tak to. Teda u babičky pořádně pršelo. No, zvládli jste to? Tak to jsem rád. Tohle byla trošičku obtížnější úloha na uvažování, ale pokud to chápete, tak je to skvělé.